Ahoj, já jsem Zuzeta a tohle je můj inbox. Budeme otvírat přehlížená témata a hlavně vaše zprávy. Za to, že se ve studiu cítíme jako doma, děkujeme partnerovi podcastu Inex. A pokud vás něco zaujalo, můžete navštívit jejich showroom na Pražských Vinohradech anebo webové stránky inex.cz. Já jsem se dneska pozvala Lenku Koenigsmark, která roky pracovala ve vrcholném managementu 10 let v Legu, 10 let v Mattelu. Mimo to je taky filantropka, zakladatelka Dobrodějny, zakladatelka spolku Čevis, který podporuje ženy ve sportu. Jsi mentorka, koučka a máma dvou kluků a teď se si ještě rozhodla, že budeš kandidovat do Evropského parlamentu. Musím se jako první zeptat, kolik hodin má tvůj den? Jo, stejně jako tvůj a je to o tom, myslím, že o tom si můžeme dlouho povídat, že žena, pracující žena s dětmi, to musí velmi dobře a efektivně s tím časem pracovat a zároveň já se vůbec nebráním tomu, že hledám pomoc, kde můžu. Ty jsi v rámci svých filantropických aktivit taky dostala ocenění nadace Olgy Havlové za svůj instagramový profil Maximilian and Me, který mapuje, monitoruje. tvůj život s tvým synem Maxem, který se narodil postižený. Ano. A mám na to vlastně, když to takhle řekneš, tak mám, to bylo takový jako hrozně horký letní odpoledne. Byli jsme tam i s mým mužem a ještě tehdy s mou mámou, která byla naživu. A byli jsme strašně jako vděční za to ocenění. Bylo to takové zvláštní, protože tam byli všichni jako úctyhodní starší lidé a teď já jsem tam přijela s tím vozíčkem na to pódium jako a my jsme tady. Bylo to vlastně za to, když se narodil Max jako druhý syn a po pár měsících jsme zjistili, že je těžce postižený, tak seš úplně na dně, ale potom si musíš rozhodnout, jak s tou situací naložíš. A tak, jak řekla moje kamarádka Verča Kašáková, nebyla moje volba, že se mi narodil postižený, ale je moje volba, jak s tou situací naložím. Tak já jsem si řekla, OK, tak jo, čas se hroutit a zabalit život bude možná někdy, doufujeme, že nikdy, ale pojďme teda bojovat. Takže samozřejmě snažíme se mu zlepšit život, co to jde. A zároveň jsem si řekla, OK, tak tohle je věc, kterou, když jsem vyrostla v komunismu, tak jsem se nikdy nepotkávala s handicapovaným. Protože v té době, jako jedno z největších zvěrstev komunismu, já považuji to, že postižení handicapovaní lidi byli zavíráni do ústavu, kde prostě umřeli. A já, když už se to muselo stát, že mám těžce handicapované dítě, tak díky bohu za to, že ho mám teď, kdy se o něho můžu starat. A proto jsem si říkala, OK, tak já chci tomu světu ukázat, že nejsme divní, jsme jiní, já to uznávám, je to jako jiný život, ale že když ti ten život nadělí citron, jak si s tou dělí limonádu. A nebo ještě někdo říkal, dej si tu tekilu s tím citronem. Možná lepší varianta. Jo, ano. V čem ti ten profil pomohl? Nebo myslíš, nebo asi nejenom tobě, on asi pomohl i jiným lidem, protože rodin, které v Čechách pečují o handicapované, je poměrně dost? Víš, já jsem to tehdy možná dělala trošku strucu vůči, protože máš obrovskou škálu emocí. Ty se cítíš samozřejmě úplně zhroucená, protože osud tě zasáhl, nebo Bůh, příroda, říkejme tomu jakoliv, na tom nejcitlivějším místě. Protože ano, je hnusný, když ty onemocníš. Ale přijde mi ještě hnusnější, když je to na tom dítěti, který, vlastně ty to nemůžeš vzít na sebe, že jo. Takže jsi zlomená a naštvaná. Proč já? Klasická otázka, toho často zmiňuji jako nemocní lidi, proč zrovna já, proč se to děje mně? Pak máš pocit, že to okolí ti málo pomáhá. Pak se dostaneš do úplně příšerné fáze, kdy vidíš třeba kamarádky nebo lidi se stejně starýma dětma. A oni ti začnou mluvit, chodit, jdou do té školy. 1. září, když Max měl jít do školy, tak já jsem říkala, tak jo, já se zavřu někde doma, vypnu všechno, nevylezu ven, protože všude ty šťastný děti s těma kornoutkama a ty teď víš, že máš jako polegraci v uvozovkách, že ty teda fakt do školy s ním nepůjdeš. Jo. Takže ano, určitě to byl možná takový truc jako tak jo, tak když je to takhle, tak já vám to jako ukážu. Ale až zpětně jsem přemýšlela, že to možná byla jakoby terapie. Jo, že víš, a já to často taky v rámci mentoringu nebo když školím ženy ve vedení, tak my se často bojíme. Strach je špatný rádce a nejvíc funguje to o těch věcech promluvit, protože
ty stíny zmizí. Prostě ty jsi tu věc řekla, položila si takhle na stůl. Já se strašně bojím třeba toho, že budu trapná. Jo? Od dětství strašně. Doteď si pamatuju na základce, že jsem někdo posmívala, protože jsme byli chudí, protože oni měli kazeťáky, já jsem měla starý tranzistorák. A když jsem jednou řekla, tak já přinesu ten tranzistorák, tak no jasně, to je bla, bla, bla. Jo? Doteď si pamatuju ten pocit, že jsem měla opět, jak kdyby zhořela vevnitř. Jo? Takže já se bojím trapnosti. A nejvíc zafunguje to, když to rovnou takhle řekneš. Protože ty to všichni ví. Víš, jako už se nemusím tak jako bát. Takže možná i to, proč jsem o tom tak mluvila, bylo, že abych neměla pocit, že jako nad tím lidi přemýšlí, ať to ví na první dobrou. My, když jsme si dělali včera anketu mezi mými followery, tak jsme tam dali takovou otázku, která vlastně, a úmyslně jsme jí dali ano, ne. Zvládli byste péči o těžce postiženého příbuzného? Mm-hmm. Odpověď bylo spíše ano 17% a spíše ne 83%. Jenomže on to člověk prostě zvládnout musí, on nemá moc na výběr, ne? Víš co, jedna z takových nejčastějších pochval nebo komentářů, který v průběhu času dostáváme, je já i manžel, no to já bych nezvládla, já bych to nezvládl. To je nesmysl. Ano, kdyby mi někdo takhle před 10 lety řekl, ok, tady máš těžce postižené dítě, zvládneš to, tak no to vůbec nevím. Ta situace prostě nastane a ty se k ní musíš postavit čelem. A myslím si, že to je primárně život nastavení rodiny, která se postará a že málo kdo by dokázal unést úplně ten pocit, že ok, tady mám nemocno, maminku, tatínka, sourozence, dítě. A já dávám ruce pryč. Nakonec se všichni postarají. Je to těžký, já to vůbec nechci říct, že to je jednoduchý. A stejně tak pozor, ale nehodnotím, pokud někdo třeba rozhodne zvolit ústavní péči, pokud je dostupná. Přiznám taky tím, že se přece pohybuješ v tomhle prostředí. Jsou situace, kdy už není jiná varianta a proto, abys vůbec zachránila vlastní integritu nebo integritu zbytku té rodiny, tak musíš zvolit tohle, řekněme, hrozně těžké řešení. Jak se dá pracovat s tím, když v té rodině se s tou situací vlastně každý vypořádává jinak? Jo? Tam často zmiňovali lidi ve zprávách určitý pocit viny, ať už ten handicap nastal vlivem genetiky nebo úrazu, mm-hmm. nebo jakkoliv, že rodiče se každý z něčeho viní, že jsem to nepoznal dřív, že já jsem ten nosič toho špatného genu, sourozenec se třeba viní z toho, že vyhrál tu genovou loterii, že to měl být on. A každý tu vinu zpracovává a prožívá jinak. Jak moc velký dopad to má na všechny vztahy v rámci té rodiny a jak se vlastně to dá ustát? Víš co, já se úplně necítím k tomu tak jako oprávněná mluvit, že možná je to tím, že mám skvělou rodinu. Zároveň ale věřím tomu, že jsme obklopeni lidma, kteří zrcadli to, jací jsme. Takže primární nastavení všech bylo, OK, teď je tady problém, tak se mu musíme postavit jakoby čelem. Čímž vlastně ano, ty jdeš trošku do tvoje touhy, plány, ambice. Jdu dost na stranu. Jo. A ze začátku to vypadá hrozně blbě, ale pak já zkusím vrátit, to přinese nakonec spoustu jakoby dobrýho. Zpracovává to každý jinak. Já to mám přesně takový trošku blahoslavení chudí duchem. Já si s Maxem jednoho dne zatancuju, já to prostě vidím, že to bude dobrý. Můj muž je mnohem víc jakoby realista, takže ten byly situace, kdy to bylo hrozně bolestný, kdy vlastně ani bych neřekla, že jsme se hádali, ale došlo k takový katarzi, kdy on mi říká, o čem tady mluvíš, on v životě nebude prostě chodit, možná bude mi nevždycky pleny, už ho neuneseme, až bude velký, jo, protože já si trošku furt jdu takový jako ten disco příběh, teď to ještě zvládám, tak s Karletou Harazí, to je taky den, co budu teďka řešit, jo. Takže je to tam určitě, ale ano, klíčem je, že ta rodina zafunguje, bohužel, v našich podmínkách to dopadne. Nemůžu úplně říkat 90, ale možná i víc než 90% ty vztahy se rozpadnou. Ty vztahy se rozpadnou, muž odejde, zbyde na to žena, v ten moment totální peklo. Jak to chceš jako zvládat celé sama, starat se, vydělat peníze, máš třeba ještě další zdravý dítě, to je potom jakoby peklo. A v ten moment si myslím, že by měla zase nastoupí širší rodina, ale pořád, že jo, jsi na to sama. Takže nám se to úplně jako nestalo. Museli jsme v ten moment ustoupit strašně jakoby stranou, takže my jsme seděli a říkali jsme si, OK, co bude, že jo. Takže já se vrátím do práce,
a zůstane doma můj muž. To měl x důvodu. On byl schopen se lépe vlastně v ten moment jakoby postavit. Třeba my jsme neustále byli u doktoru a my jsme se dostali do situace a já vlastně asi se ukázalo, že to mám z dětství. Já jsem bývala nemocná jako děcko. My jsme přišli do nemocnice, já jsem stuhla, teď oni mi něco furt vykládali o Maxovi a já jsem jako vůbec nereagovala. Nebo ne, nereagovala, jako ne, že by byla úplně jako bláznivá, ale vlastně pro mě to takhle stíkalo a došli. A pak, když tam šel se mnou jenom můj muž, tak tím, že jsem věděla, že on tam je, tak on něco vykládal, já jsem si sedla jenom takhle na zem v té ordinaci a tak jsem jako, fakt jsem byla, jako, kdyby si z mě vyfotila, tak takový jako ztracený dítě. A můj muž říkal, OK, tak přebírám to, já to nemá smysl, prostě ty nejsi, já jsem to nebyla schopná vlastně asi ani přijmout to, co mi tam vykládali, protože český zdravotnictví je fantastický, ale rozhodně není nastavený na to, aby ti dávalo naději. Oni ti naopak řeknou to nejhorší. Takže můj dotaz, jak si myslíte, byl mu třeba 3/4 roku, jako schozením a to, ne, nikdy nebude chodit. V životě nedá k sobě ruce. On toto, on toto. A ty tam jenom sedíš a teď se jako vnitřně hroutíš a teď nevíš, jako co máš udělat. Jo. Ta naděje tam není. Takže já jsem zůstala, teda pardon, manžel zůstal doma, já jsem šla do práce. Taky jsem to měla samozřejmě v ten moment vymyšlený úplně jinak. Porodím druhý dítě, za rok se vrátím do práce, zůstanu tam 2-3 roky, pak budu ta úplně top manažerka, budu vést stovky lidí. Uplynulo 8 let, nevedu stovky lidí a neudělala jsem hvězdnou kariéru jako největší manažerka v téhle zemi. Můj muž měl dopravní firmu, tu uzavřel kvůli tomu, pak říká, hele, abych asi začal dělat reality. Ale prostě přesně, no, tak asi těžko, že jo, s Maxem s tou péčí. A v momentě, kdy se o ně starala, pak ještě přibyla maminka, která byla hodně nemocná. Takže my jsme byli taková letenská anomálie, kdy třeba když máma spadla a byla taky na vozíčku kvůli zlomené noze, jak jsme jezdili s dvoma vozíkama a byla to hrozná sranda, protože jeden byl, měl Honza jako manžel, druhý jsem měla já, do toho Ben chodil s tím skejtem, byla to strašná sranda, jsme zabrali celý chodník. A nakonec manžel říká, hele, víš co? Já prostě nejsem na reality, nejsem na to vést firmy, já chci být záchranář. Takže teď jezdí se sanitkou po Praze, vystudoval to a je z toho prostě hrozně nadšený, že pomáhá, že jako cítí, že teď v 48 letech dospěl k tomu, že to je to, co chce. A to všechno způsobil Max. Takže by se dalo říct, že byste z toho vlastně oba dva trošku vymačkali tu limonádu, protože ty sice nevedeš 100 lidí, ale možná si propůjčila hlas mnohem víc lidem a staráš se o mnohem víc lidí, než jsi představovala. Co vlastně... To je hezky řečeno. Tak je to pravdivě řečeno. A co vlastně je tvůj cíl, nebo co tě dovedlo do té politiky? Politika. Když se ti stane něco takového a přesně rozhodneš se, že to zní možná až příliš nadneseně a patetické, že teda obrátíš aspoň v něco dobrýho, protože ale nechci ti vůbec tady říkat, občas to čtu, jsem vlastně ráda, že mě toto potkalo, protože mě to nějak změnilo. Ne, já teda fakt ráda nejsem a byla bych mnohem radši zdravý dítě a možná opravdu dělala úplně jiné věci. A prostě tak to je a je potřeba se s těma věcma nějak se k ním jakoby postavit. A v rámci ta politika, já jsem před 2 lety kandidovala do Senátu a bylo to přesně proto, že tihle lidi, ty nejslabší, opravdu ti nejslabší z nejslabších, nemají hlas. Protože jsou unavení tou péčí, lítáním po úřadech, nedostatkem peněz, jsi neustále na kraji vlastně chudoby a ztrácíš naději, jo? Má to strašně moc jakoby aspektu. Já jsem si říkala, OK, tak když už se to stalo nám a já ten hlas mám, já mám tu možnost, já nemusím úplně řešit každou korunu, jestli a i tak musíš prostě sbírat peníze na vozíky a podobně, aby děcko mohlo sedět na kvalitním vozíčku. Dobře, tak pojďme využít to, co já umím a dát jim ten hlas. Takže vlastně i tehdy v tom Senátu to bylo, aby každý hlas byl slyšet. Jo. A zase, ono ti spousta lidí může říct, no jasně, to jsou ty hesla, víte, jako myslíme to s vámi dobře, a to už tady bylo a podobně. Ale myslím si, že to mám fakt odžitý. Myslím si, že vím sakra, o čem mluvím. A velmi často se musím smát, že říkám, tyhle ruce denně přebalují 8letý dítě, který nechodí na toaletu. Takže tyhle ruce sakra ví, jak nebudu říkat to zprostý slovo. Respektive občas někdy říkám, že se taky denně nebudu říkat zase. A to byl vlastně ten důvod. No a proč letos Evropský parlament? Protože mimo to, že cítím, že je potřeba pomoct těm nejslabším, tak jsem zároveň pyšná Evropanka. Jsem vděčná za to, že jsme součástí Evropy. A myslím si, že 2 roky zpátky, když vypukla válka, tak si můžeme být jenom
gratulovat k tomu, že jsme součástí takového celku. Já jsem vyrostla v komunismu a už jsem se do toho velmi nerada vrátila. Vyrůstala jsem v době, kdy nás okupovali Rusové. Takže za mě to byla vlastně možná jasná volba, zní příliš nadneseně, ale jo. Když jsi zmínila začátek té války, tak já se ještě vrátím k dobrodějně, protože vy jste velmi rychle vlastně zareagovali na tu akutní pomoc lidem, kteří sem přicházeli z Ukrajiny. Co všechno? A ty jsi taky tehdy pomáhala, jsi to sdílela. Co všechno dělá dobrodějna teďka? Ale začátek byl jako často spousta věcí a vím, že to nezní moc strukturovaně, ale spousta věcí v životě. Aspoň mně se děje, že se prostě stanou, že se ocitneš v oku uragánu, takže vypukla válka. A my jsme si s kamarádkou řekli, musíme pomoct. Jsme lidé, jsme tady proudí sem tisíce lidí, jsme matky, jsme ženy, prostě to nemůžeme nechat, prostě nemůžeme tady jenom sedět a koukat a říkat si, to je blbý. Tak jsme řekli, uděláme sbírku. Během válka vypukla 24. února, ta sbírka začala 26. Během jednoho dne se z toho stala jako obří prostě aktivita. Ale nutno říct, že v porovnání s těmi velkými organizacemi, jako je Člověk v tísni, Červený kříž, tam jsme to fakt dělali úplně punkově. Jo. Takže my jsme nazbírali opravdu jako kila a kila zdravotnického materiálu, třeba brufen. Já jsem to vozila v autě, manžel mi říká, tě zavřou. Z toho se dělá pervitin. Jo. A já, aha. Protože my jsme k tomu neměli jediný papír, my jsme to prostě pozbírali. My jsme tehdy vyzbírali 250 palet zboží. A jsme říkali, ha, a co s tím, jo? Protože manžel byl nachystaný s dvěma, třema kamarády, že mají dodávky a dojedou na hranice. Ale 250 palet nedáš do třech dodávek. A to byla tehdy úplně, že jo, nám prostě lidi na ulici dali kamion, odvezte to, autobusy, to bylo prostě jiná doba. No a tak se na mě napojilo spousta lidí. A od té doby pořád drčel telefon. A máme ještě tohle, máme toto. A jo. A co s tím budeme dělat? A tak právě zase přátel říká, hele, tady je místo, uděláme tam prostě centrum pomoci. Takže to vzniklo, vlastně říkám, strašně pak. A my jsme, nevím, ta doba byla hrozně revoluční, že jo. Báli jsme se, já jsem se bála. Jsem kupovala vody a plechovky a dávala jsem je do sklepa, jo. Já se za to vlastně nestydím, jo. Sledovala jsem Danu Drábovou každý den, jestli teda záporožný a co bude. Můj muž tam vždycky seděl a říká mi, si dojde k jadernému útoku, tak to nemá smysl se schovávat. Já měla vymyšlený, víc co, kde. My jsme měli zmapovaný kryty na Praze 6. Já je měla taky zmapovaný, jenomže přesně, pak si řekneš, tak tady mám to vždycky na tom vozíku, tak já tam stejně nedoběhnu. Rozumíš, ne? Tak jsem říkala do sklepa. Teď jsem přišla do sklepa a tam byly prasklý okenní tabulky. Říkám, tak to asi, to by, tak to je jako blbý. To by paní Daně nestačilo. To by paní Dana mě vyvedla z omylu, že takhle teda ne. No a vlastně tím se takhle spousta lidí na to napojila. Vznikla dobrodějna. A tehdy asi rok jsme fungovali na Bořislavce a fungovali jsme každý den a pořád říkám ano, doufám, že to neposlouchají úřady, bylo to všechno pankáčsky, neměli na to jediný papír, prostě všechno bylo na dobrovolné bázi a nám tam chodilo denně, tam byly jako fronty, jo, to bylo 200-300 lidí denně. Ta doba byla opravdu jako hrozně na tom, že ty lidi na tom nebyli já dobře. Já jsem právě minulý týden jela kolem Nový dobrodějny a byla tam taky ohromná fronta až za roh, proto se na to ptám. Hele, je tam pořád fronta, máme otevřeno třikrát týdně, pondělí, středa, pátek. Pořád, i to už mám teda, jsem založila spolek, bylo to, musím říct zase, to by byl můj velký sen debyrokratizace, protože ti můžu říct, že vlastně ty děláš něco dobrého, chceš založit spolek, trvalo mi to asi měsíc a půl, bylo to hrozný peklo to založit, ale máme to založeno všechno a všechno to na dobrovolné bázi, protože vlastně nevyděláváme nebo jako nezískáváme peníze, spíš je to na materiální pomoci, kterou okamžitě distribuujeme, hlavně jídlo, že my jsme a hodně spolupracujeme s potravinovou bankou, ale i s firma jako, ale super je třeba to, že Alza nám vozí věci, který se jim vrátí na sklad, jako třeba poškozený obal. A už to nemůžou dát do prodeje. A nebo i když to nemá poškozený obal, tak než by to tam vrátili někde na tu paletu, tak oni to vlastně odepisují. Takže to nám vozí, že to strašně pomáhá. Vytvořila se tam samozřejmě komunita a máme teď momentálně, protože už to děláme jako podle GDPR, zhruba 2,5 až 3 tisíce lidí, kteří k nám pravidelně chodí a změnilo se to. Z začátku to bylo 100% uprchlíků z Ukrajiny, teď je to tak 60% z Ukrajina a 40% samoživitelky. A nebo taky seniori, kteří prostě fakt nemají. Těch tam v té frontě bylo poměrně dost. Jo, je to. A obzvláště to, když je chladno. Jo, takže takový ten jako podzim, zima, brzký jaro. Jo, protože to pení, že víc energie a podobně. A ne, já bych vlastně nikdy nevěřila, kolik lidí je fakt v nouzi.
Víš, jakože fakt nemá. Protože často dostáváš otázku typu, no a nezneužívá to někdo? Já nevím, jestli někdo jde přes celé město proto, aby dostal pytlík mouky, rečetový protlak a pytlík těstovin. Myslím, že si každý může odpovědět sám tu otázku. No a není zároveň i hezký, kolik lidí vlastně pořád chce pomáhat? Jak jsme my Češi solidární a vždycky se to vlastně ve správnou chvíli ukáže? Jo, ale v tomhle si myslím, že jsme na tom jako jeden, že jsme prostě úžasní. Jo. Si vezmeš Martinka, 120 milionů korun, to je prostě fascinující, že doteď mám husí kůži. Jo. Máš pocit, že jak kdybys opravdu jako změnila svět. Jo. A ano, zrovna dneska jsem si psala jednou paní, je spousta lidí, co pomáhá. A myslím si, že by si měl, i ti, co nepomáhají, by si možná měli říct takový to starý čínský příslovy. A tomu hrozně věřím, že když chceš být šťastná celý život, tak někomu pomáhaj. Protože ty de facto pomáháš i sama sobě. Já netvrdím, že když doneseš pár věcí někde, že se hned budeš cítit jako lepší člověk, ale vlastně jo, protože sama máš taky děti. Jo. A já si pamatuju, že jsme vyrůstali za komunismu. Spousta věcí nebyla. Ale já vůbec, prostě to bylo minus 40 let a tadada. Teď ty děti jsou v hrozným přebytku. Jo. Takže já si myslím, že je strašně důležité si uvědomit, že možná to, co jednu dobu pro nás byl status, jo, mám takovou kabelku, nebo můžu jít na krevety, nebo nevím, tady můžu cokoliv, tak vlastně to nepotřebuješ. Víš, abys jako definovala sama sobě. Tudíž, že můžeš něco, co ti možná ani nepřebývá, ale čeho máš víc, dát někomu dalšímu. Jo. A s tím pomáháním zároveň já ho vlastně strašně nemám ráda. Já strašně nemám ráda charitu, protože to znamená, že něco selhalo. A selhalo v našem případě třeba stát. Jo? Ale proč? A vím, já samozřejmě nejsem hloupá. Četla jsem všechny ty diskuze, že je to výjimečná léčba, že není tolik pěst dobrý, ale je to 5 dětí prostě tady, nevím, nebo 2 děti v republice. Jo? To stejný, když se bavíš. A když jsme zařizovali Maxíkový vozíček, kolik je doplatek na vozíček pro dítě, který ti roste, takže ho bude mít co? 2 roky? 70 000 korun. Aby tvoje dítě mělo vozík, který překvapivě neváží víc než ono. Dovedeš si představit, že sedíš na křesle a v tom případě se snažíš pohybovat vozík o 50 kilech? Přitom všechny tyhle materiály, všechno to existuje. Ono to je. A není to hrazený. Já jsem byla na schůzce s lidmi z ministerstva zdravotnictví a popravdě vlastně chápu, proč to tak je. Protože tam je nulová vůbec jako snaha se jako cítit do toho, co ty lidi musí řešit a jedou tak jako strašně po povrchu. Víš, že ty jsi tady měla třeba téma obezity. Jo, to jsou všechno věci, které jako absolutně tady alkoholismus. To jsou všechno, mně prostě přijde hrozně nefér, že spoustu věcí si zapříčinujeme sami a ten systém se jako postará a ty tady máš děcko, který se tak narodilo, nemůže za to. A my říkáme, Božínku, no to je mimo systémový, na to nejsou peníze. Já jsem se k téhle otázce vlastně chtěla taky dostat, když se tu sbírku zmínila, do jak vlastně, když se teda pečující o handicapovanou osobu, ať už je to dítě, rodič, sourozenec, jak vlastně tam funguje stát, jak moc pomáhá, nebo co je k tomu potřeba. Mně tady z těch odpovědí, které se nám tam sešly, vychází, že vlastně moc ne. Většina těch lidí zmiňuje jako největší podporu na prvním místě rodinu, samozřejmě. Určitě. Na druhém místě pojišťovnu, pokud si platí samozřejmě nějaké jako pojištění. Zároveň ale mají pocit, že by se ta pojišťovna mohla podílet ještě víc. Pochopitelně. Až na třetím místě stát, ale u toho jedním dechem dodávají, pokud bych neměl rodinu, která mi pomůže si to u toho státu všechno vyběhat a zařídit, tak já bych nikdy nebyl schopen na ty dávky vlastně dosáhnout. Ty se pohybuješ na takovém jako strašně velké škále. Jo? Od toho jako pomož si sám, takový ten ultra pravicový způsob, jo? Prostě přesně za mě tady tyhle keci jsou, dokud jsme všichni mladí, zdraví, tak jo, ať se všichni postarají o sebe. Pak máš samozřejmě ten přístup, dejme všem všechno, to taky jako úplně nefunguje. Takže za mě ten stát, mě přesně překvapilo v ten moment, kdy se mi toto stalo, že to bylo v momentě, kdy mi bylo několik 40 let, já jsem 25 let vlastně v ten moment, už přes 20 let pracovala, nebo 15-20 let, vždycky jsem jako velmi poctivě platila daně, všechno jsem dělala, poslouchala a podobně. A teď najednou se dostaneš teda do situace, kdy se staneš tím případným příjemcem těch dávek. Takže celý ten systém je nastavený a priori na to, že ty, když přijdeš o něco žádat, tak seš
a tak jsi vyžírka, tak jedeš podvést. Takže celý je to nastavené na tom, že ty vlastně neustále dokazuješ, že to tvoje dítě je v takovým a makovým stavu. Vem si, že třeba tu modrou parkovačku, kterou mimochodem v tomhle státě má asi milion lidí a já jsem vlastně někde jako alergická na to a přiznám se bez mučení. Zase jsem včera volala, vlastně neustále volám městskou policii, když někdo parkuje na invalidech neoprávněně. Na to jsem úplně jako, to vidím, se přiznám jako rudě, mně se přestane asi fungovat mozek v ten moment. Plus se můžeme bavit o oprávněnosti mnoha těch kartiček. Tak my třeba každý rok až rok a půl tu kartu musíme znovu obnovovat. Ale nestačí za mě, pro mě v 21. století, že by ty jsi byla paní úřednice, napsala jsi mi, paní Königsmark, tady už to Maxovi teda dobíhá, tak vám tady posíláme novou. Potřebujeme k tomu ještě, nevím, něco. Takže není to tak, ty musíš oběhat to kolečko, jako ty tam musíš jít, ty si to musíš pamatovat, ty musíš doktorovi, doktor musí poslat 100 papíru a podobně. Dostaneš třeba 8 doporučených obsílek, takže furt chodíš na poštu z pošty, na poštu z pošty, což ten handicapovaný člověk má fakt jako problémy, jo, kam ho dáš? Prostě když nemůže třeba ven a podobně. A do toho vlastně my jsme třeba skoro 3 roky čekali na přiznání té dávky, protože nám bylo řečeno, no tak děcko jako děcko, no je taky malej, tak proč byste měli dostávat nějakou jako special dávku? My jsme říkali, OK, ale my máme úplně jako jiný potřeby prostě. Ale to se dozvíš věci typu, a přijde ty děti, když jsou potom jakoby na vozičku nebo v těch různých židličkách, a součást jeho postižení je, že si jim, jakoby, když to řeknu laicky, křiví nožičky. A existují takové AFO botičky, které v Čechách se nedělají, dělají se v Rakousku, že jedny ty boty vyjdou třeba na 20 000 korun. Ale to děcko ti roste, že jo? Takže jich potřebuješ spoustu. A my jsme říkali, OK, tak ještě asi brzo na tyhle special boty, tak my potřebujeme jakoby ortopedický speciální boty. Kdybych mohla si je koupit v obchodě, tak si je koupím v obchodě. Nemůžeš, musíš mít poukaz. A přišla od revizního doktora, jde na vozejku. Takže já si nepotřebuji boty. A my, super. Jo, to jsou takové věci. A to ti přesně, to se ti chce pak brečet, to chceš někoho jako insultovat, že jo, to prostě nevíš, jako co máš dělat. Takže za mě je to nastavený a priori, že ten stát chceš okrást. Nevíš, kam se máš obrátit. To je teď, by měla vzniknout role národního koordinátora. To je to, co spousta těch, ať už alianci nebo vůbec sdružení pečujících rodičů pořád a dokola řve. My potřebujeme někoho, nejenom úplně tady nahoře, ale i na těch jednotlivých úřadech, kdo s náma bude mluvit, kdo nám pomůže. Vem si, že my žijeme v Praze. Jo, jsem v Praze. Jsem vzdělaný člověk. Starám se, používám internet, mám na to čas. Přesto, když bylo Maxovi necelý 4 roky, tak jsme začali právě hledat, nebo to je další samozřejmě otázka, to je odlehčovací péče, jak je strašně málo. A že tedy abychom možná měli šanci se dostat do stacionáře na Praze 6 a že potřebujeme dobrozdání speciálního pedagogického centra. Tak jsme ho našli, tam čekáš 3/4 roku na ten termín, dojdeš tam a oni ti první věc řeknou, z kterého centra rané péče jdete. A ty tam sedíš a říkáš, co to je centrum rané péče? A oni koukají na tebe. To jste jako nikdy neslyšeli. Ne. My jsme byli u doktorů 3x, 4x do týdne, na všech možných úřadech. Nikdy nikdo neřekl, nikde jsem nenašla. Milá Lenko, máš tenhle problém, jdi tam. Takže vlastně my jsme úplně jakoby propadli nějak tím sítem a to se děje spoustě lidí. Jo. Čili ono i věřím, že ten stát poskytuje dobré věci. Ale se u nich nedozvíš, jo. To je trošku jako náročný. To zní až kafkovsky. Jo, jo. Takže role národního koordinátora spočívala v tom, že člověka, který se dostane do takovéhle životní situace, naraz se stane pečující osobou, tím procesem provede, nabídne mu všechny možnosti, které má, od teda stacionářů, psychické podpory, úřadů. Komu? Ale my jsme potom po čase, protože jedna moje kamarádka se jmenuje paliativní medicíně, což zní strašidelně. Takže když mi taky napsala, že udělá pro Maxe právě jakoby konzílium v rámci paliativní péče, tak jsem jako omdlela, to přiznám bez mučení. A hned se mi volala a říká mi, ty víš něco, co já nevím. Jakože mi umírá to dítě, já to chci vědět, tak mi to řekněte. A ona, ne, prostě uklidni se. Protože paliativní péče znamená samozřejmě bohužel v těch nejhorších věcech, že vyprovázení toho člověka, když odchází. Zároveň je to ale péče, když budu mluvit třeba o dětech, o děti, kteří jsou onkologicky nemocní a kteří se vyléčí. A zároveň paliativní péče je o dlouhodobě vlastně handicapovaný, ale to neznamená, že jako umírají, jo? Což já jsem nevěděla. A oni nás tehdy pozvali a to bylo to, co si myslím, že každý potřebuje. Tam seděla a psycholožka,
Seděla tam neuroložka, seděla tam ona za tu paliativní péči a byla tam i jakoby sociální pracovnice, nebo prostě jako, ale ne úplně jako ospod, nebo něco, ale paní, která říká, OK, na úřadech toto, tam toto, protože ty se pořád ještě mimochodem pohybuješ. Úřad práce, sociálka, radnice, dobře, spadáš pod nějakou to, takže ty furt tak jako lítáš zleva určitě doprava. Ještě nějaká ta pojišťovna. Pojišťovna, no to to mám, právě proto mě zaujalo, že tam spousta lidí říká jako pojišťovna, protože já to mám asi tak nějak spojený jako pojišťovna stát dohromady. Ale s tou ano, s tou jsme zatím nějak nepřišli tolik jakoby do kontaktu v tom smyslu, že ano, v tom smyslu, že vlastně máme natolik furt síly a možnost si ty peníze nějak vyrobit, že ne, po nich jako tolik nechci, když to řeknu hloupě. My jsme se taky ptali, co byla pro ty lidi úplně ta největší zátěž nebo změna, když se do té situace dostali. A vlastně to často bylo, že mají pocit, že o něco přišli. Ať už to byla práce, čas pro sebe, partner, nebo jako jakýkoliv vlastně volný čas, normální aktivní trávení volného času. Co byla ta největší změna pro tebe? Nebo to, co třeba... Protože ono to taky není jako, že se ti to stane, ty se s tím nějak smíříš a jde se dál. Ono to jako proces. Ono to trvá, ten stav toho dítěte nebo té osoby, o kterou pečuješ, se taky mění a čelíš pořád nějakým novým výzvám. Tak co je po těch letech, co je Max na světě pro tebe ta největší nebo nejtěžší změna? Ale přijdeš o možnosti. Přijdeš o sny, to, co jsi třeba nějakým způsobem měla v ten moment, ale já neříkám, že je nemáš, jenom se ti změní, máš úplně jiný sny. A je to o těch možnostech, vlastně je to omezení, je to obrovské omezení i v tom třeba, a znovu říkám, my se opravdu ještě máme fakt dobře, když to porovnám s mnoha jinými rodinami s handicapovanými, ale přesně třeba dovolena, jo? Kam pojedu na dovolenou, tak musíš přemýšlet, jak to bude s vozíčkem, a jestli se tam někam vejdeme, jestli je to bezbariérový, a ono dost nepřekvapivě, většina věcí není bezbariérových, a i všude po světě, to není jenom tady jako specifikum, musíš prostě přemýšlet. Jo, možná musíš víc kombinovat, víc to dávat dokupy. Určitě za mě by to asi by ty možnosti... Jo, častokrát mě napadne, to nebudu zastírat. Jo, kdyby byl Max zdravej, tak... Přesně teď, já nevím, je léto, takže oba dva pošlu někam na tábory, můžou být s kamarádama. Přesně, Max třeba nechodí na přespávačky, že s kamarádama, no nechodí, protože on vůbec nechodí. Jako. Ale jo, víš, má to prostě jinou dynamiku a možná si to ani nechci tolik... jakoby připouštět, ale jo, je to jakoby, je to omezení a je to ta svoboda, no. Ty jako úplně nemáš tu svobodu rozhodování. Ale víš, co ti to dá? I když je to zase takový, jako, dá ti to strašnou lehkost bytí. Dá ti to prostě lehkost bytí, protože tisíce věcí neřešíš. Naše nejčastější mantra doma, jestli se cokoliv prostě děje, nebo tak jsou to horší věci na světě. Protože jsou. Obě tyhle věci tam taky zmiňovaly. Jedno z nich bylo, že je na tom vlastně hrozný, že třeba mateřství je taky velká změna a velká zátěž, ale ty víš, že skončí. Kdežto, když máš handicapované dítě, tak víš, že to nikdy neskončí. To nikdy neskončí, no. A ještě hodně bojuješ s tím strachem, někdy až třeba s úzkostí, co bude, až ty tady nebudeš. Ale tohle je můj strach a já s ním pracuji tak, že na to nemyslím. Že to jako vědomně blokuju tuhle myšlenku, protože ano, a jsou momenty, kdy si říkám, co teda bude, jako jak to bude, kdo se o něj postará a podobně, ale nechci říct, že to je, vlastně je to trošku kontraproduktivní, protože je strašně jednoduchý s tou spirálou té temnoty dolů. A pak je jako hodně těžký se vyškrávat nahoru a mít zase zpátky nějaký jako drive, esprit a dobrou náladu. Takže jo, ten strach tam je a chápu, že spousta lidí potřebuje v ten moment jakoby psychologickou pomoc, někoho, kdo je tím provede. Já jsem to neměla, ale myslím si, že to opravdu daný tím, jak se narodíš. Jo? Jakože to není jako úplně získaná
vlastnost, a to bylo prostě tak, že já jsem od jak živa od malička byla jako ten bojovník, že když je problém, tak já to půjdu umlátit. Víš, jakože já jsem se, mě pomohl režim, disciplína. OK, jdu zpátky do práce, tady se musím postarat o to, Ben, starší syn, ten potřebuje tohle, tam je školka, kam půjde do školy, Maxik, tohle, pojďme, musíme, jo, peníze, to a ono. Že jsem si, že si sama nastavíš vlastně takový jako body, nějaký záchytný, nevím, jak bych to řekla. A vím, že to zní hrozně, a za mě někdy je lepší blahoslavení chudí duchem. Jako nepřemýšlet. Když ještě odhlédneme od té psychické zátěže toho pečovat o někoho, tak nás to vrací k tématu, který se tam prolínalo vlastně všema těma zprávama, to jsou ty finance. Mm-hmm. A druhá věc, o který se možná za stolik nemluví, je ta fyzická náročnost té péče. Jo. Jak moc vlastně teďka se chystá novela, která mění počty hodin na asistenci a mění vlastně celkově ty příspěvky. Jo. Zvyšuje je. I přesto je tam příspěvek pro osoby v prvním stupni 880 korun. Hele, když si, pokud dostaneš první nebo druhý stupeň, tak to je opravdu k ničemu. Jo, to vlastně jako 800 korun k ničemu, to si jenom myslím, že je mnohem větší byrokratická zátěž pro ten stát ti to přiznat. Jo, rozumíš, pro toho člověka si to vyběhat, já bych asi kvůli 800 vlastně... Přesně, proč bys to, když se to řeknu úplně blbě, proč bys to dělala, jo? My když jsme potom měli vlastně doma mámu a ona sama trvala na tom, že teda chce, jako protože se o ní staráme, že si to jako vyběhá, nemohla si nic jako vyběhat, my jsme tam posílali nějaký papíry a přesně přišlo zpátky, že pomalu máma je jak křepelka. A zrovna ten den nám spadla, protože měla špatnou rovnováhu, spadla ze schodu, jo? A teď ty, protože oni přijala sanitka, oni ošetří, ale naštěstí ještě ji teda vzali, protože měla oko jako červené, jak ji vzali do nemocnice, že jo, byla v pořádku, jak jsme pro ní přijeli zpátky a podobně. A teď ty seš doma a v pikosekundě se z tebe stane zdravotník. Jo. Čiže si pamatuju to, že já jsem si jako nastudovala, protože měla 6 otevřených ran, které ty musíš ošetřovat. Takže já jsem si zjišťovala, čím to máš, že existuje takový, jakoby, i takový krém, aby se ti tam nenalepila potom ta náplast, pak máš takový ty, jak bych to řekla, síťky, že to dýchá a podobně, a takhle to děláš třeba 2x denně. Jo. Samozřejmě zaplatíš z bambilion v lékárně za všechny ten materiál a podobně, ale takže fyzicky, nebo finančně, pardon, když se řeknu tomu finančně, a reálně za mě má smysl od toho 3., 4. stupně. Ten 4. stupeň je teď momentálně asi 19 tisíc. Měl by být navýšený zhruba na 27, což může v určitý moment si člověk řekne, tu jo, to je 1000 euro, jenomže pro spoustu lidí to jsou jediný peníze, který vlastně oni jakoby získají. A ta péče od toho postižení, ať už samozřejmě nemáš dostatek pomůcek, musíš si je doplácet, tak si ale vem, že máš jako neustále třeba pleny. Jo? A už se dostáváš do fáze, kdy Maxikovi je 8 let, tak já už musím objednávat z Polska pleny v velikosti 7, což jsou podobně poslední, které existují. A pak už musíš jít těma special, a už se dostáváš úplně jako zase raketově někam a máš spoustu dětí, které mají speciální výživu. Už vůbec nemluvím o tom, když mají, nedej bože, prostě pegy, ty trubičky, hadičky a podobně. A musíš si upravit samozřejmě dům, bydlení, musíš auto. Jo, to je taky stát, vlastně řekne, my ti pomůžeme. Jednou za 10 let ti dá 200 tisíc korun na auto. Můžeš mi říct, jaký auto pro handicapované za 200 tisíc korun. Rozumíš, jako to jsou, zase řekneš si, jako jo, děkuju. Pro handicapované. No, a řekneš, jako děkuju za 200 tisíc, to je strašně jako hodní, ale... Vlastně to je úplně zase, aby se vlk nažral a koza zůstala celá. Jo. Protože pokud ty k tomu někde ne... Když nemáš, tak někde prostě fakt nevyžebráš v charitách 500 000, aby si mohla teda mít auto, protože přesně potřebuješ, většinou ideálně bys potřeba SUVčko, nebo jakoby vyšší auto, aby si nemusela moc naklánět, protože záda to je první, co ti jde do kopru, potřebuješ, jo, mít a takovýhle dveře makový, aby se tam dal vozíček, jo, ono taky do každého auta nenarveš vozík, tako, a takže finance určitě, to je za mě furt je to jako tristní. A říkám, ten první, druhý stupeň bych vůbec za mě bych to rovnou jako zrušila. Víš, to je 800 korun, to prostě pojďme to spíš agregovat a pojďme se na ty lidi dívat jakoby individuálně. A když mluvíš o té péči, já se hodně na to nechci říct zaměřuju, ale samozřejmě se mě to dotýká. A máš tu individuální nebo snahu o tu individualizovanou péči. Jo. A jestliže těžce postižený člověk, už dospělej,
který chce žít svůj život doma, snaží se, ale potřebuje prostě, protože myslím, že je přes skoro 200 tisíc lidí, kteří se bez pomoci prostě neoblečou, nenají, nepostarají se o sebe. A ty jim dáš peníze na 5 hodin denně, když tam pak čteš ty neuvěřitelný příběh, kdy ten pán ti prostě řekne, měla mám tady ošetřovatelku, ale nestihla, protože už musela běžet někomu dalšímu, takže jsem se jako nenaobědval a byl jsem o hladu do dalšího dne do rána. Teď to je přece strašidelný. Jo. Takže to je i ta svoboda a důstojnost. A to je vlastně i jedno z témat, když se vrátím k tomu Evropskému parlamentu, kde mi se moc líbí ta pozitivní aspirace. Že já uznávám, že můžeme se bavit o tom, že Evropská unie je taková maková byrokracie a podobně, když velmi často si tu byrokracii my potom tady přidáme místně, že to úplně nejde tam z toho ošklivého Bruselu, ale že tam je přesně o tom, že jeden z hlavních takových jako poselství v rámci té sociální politiky je, pojďme se k lidem chovat jako důstojně, ať můžou žít důstojný život. Jo, teď jsou snad, ještě to neprošlo, třeba to projde se mnou. Je ten jednotný evropský průkaz pro handicapované, že bude platit vlastně všude. Jo, že se snaží právě odbourávat bariéry na pracovní trhu, aby i ti handicapovaní, co můžou a chtějí pracovat, mohli. Jo. To jsou spousty jakoby věcí, ale ta důstojnost se tam jako prolíná. To vlastně byl taky jeden z těch příspěvků, že jasně my se snažíme o nějaký bezbariérový prostor, ne vždycky se to daří správně tak, jak by mělo, ale největší bariéra je, že od nás handicapovaných se nečeká, že budeme chtít žít normálně, že budeme chtít studovat, že budeme chtít sportovat a že budeme chtít pracovat. Takže se potom stává, že ty lidi si třeba nemůžou vybrat jako tu školu, kam by opravdu chtěli jít, ale jdou na školu, která je v jejich okolí nejméně bariérová. A ještě budou spoléhat na to, že teda jim nikdo nebude parkovat na tom místě pro handicapovaný. Ale já jsem, co se týče třeba školy, my to hodně řešíme, protože Maxik je teď opravdu, a zase jsem šťastná, že vůbec může chodit jako do školy, že existují takové školy. Je v úžasné školičce pro těžce handicapované děti, ale tím, jak on je takový zakletej princ a vlastně se postupem času mě přijde objevuje, že tam je spousta věcí, které nikdo nečekal, tak si myslíme, že bude mít postupem času možnost jít dál, jo. Ale ty nemáš moc na výběr. Máš tady jedličku v ústav, tam nás jako několikrát vymlčeli. S náma nikdo jako nekomunikuje, máš jenom takový jako podprahový informace, že asi nechtějí děti s plenama. Říkám, to je hezký. Takže vlastně i tohle je výběrová škola, jo? Když se bavíme pro handicapovaný, tak řekneš dobře, tak už jsme začali opravdu i zjišťovat varianty jako soukromá škola míň děti, která by byla ochotná a schopná se třeba s asistentem o něj starat. Protože když bych si třeba řekla, chci do spádové školy, jsme na Praze 6, tak si řekneš Praha 6, že ono to už musí být úplně skvost mezi skvosty, tak škola, kam spadáš, ona má výtah. Má ho vzadu na dvoře na brambory. Jako doslova a do písmene. A já jsem říkala, OK, takže já každý den ráno přinesu svoje děcko a povezu ho jako výtahem. Protože kamarádka na tu školu, její holka chodí, zlomila si nohu. Každý den ráno ji nosila do 3. patra v náruči. Naštěstí byla v 1. třídě, tak ji unesla. Rozumíš, a řekneš si, no tak tohle já vlastně zase z hlediska té důstojnosti, já to prostě neudělám tomu děcku. Prostě neudělám. Jo. Takže zase musíš hledat jakoby varianty. A já vím, ty školy jsou ve starých budovách, udělat tam ty výtahy, tadada. Vím, že je nás málo, že těch handicapovaných je málo. Na to jsem zase tak málo to není, když jsme se na to spolu dívali. To přes 1 000 000 lidí má handicap. Dobře, možná ne tak jako strašlivý, ale pořád se baví třeba o 200-300 tisících lidí, kteří se opravdu nedokážou o sebe postarat. To už jako není málo. Jo. Ale furt se tváříme trošičku, že jako to tady není. To potom samozřejmě se vracíme k okřídlenému, že společnost je jenom tak silná jako její nejslabší článek a jak se dokáže postarat právě o ty nejslabší. Víš, když jsi mladá, zdravá, máš dost peněz, svět je sluncem zalitý, to už je dávno. Skvělá kombinace, už ani nepamatuju. To už je přesně, to už si taky úplně nepamatuju. Staráš se jenom sama o sebe a všechno ti přijde úplně to. Tak chápu, že ti tohle přijde strašně vzdálený, jo. Ale myslím si, že by mělo být i ať už výchovou v rámci rodin, škol obecně, nebo i jako státu, vlastně vychovávat tu společnost tomu, že se o sebe musíme postarat. A ano, že jsme jenom tak silní, jak se postaráme o ty nejslabší, protože všichni jednou budeme nejslabší. Mě úplně fascinuje ten přístup. Většinou těch
politiku, když to řeknu opravdu, spousty těch politiků, co jsou ve většině případů starší muži, kteří teda za mě v životě neviděli ten ženský úhel pohledu. A oni mají pocit, že jsou jako nesmrtelní. Prostě kandidují do těch funkcí, je jim 70, 80, prostě jedou si pořád dál a mají pocit, že jsou nesmrtelní. A vůbec nepřemýšlí nad tím. A další věc, co mě teda hrozně vadí a mě chybí v té politice, že jako přesně nemyslíš na ty děti. Víš, že všechno je to, tady je jedno období, druhý období a teď musím v rámci toho období funkčního co nejvíc udělat tady, aby se to ještě projevilo, než budou další volby. Vůbec se nemyslí jako strategicky. Vzdělání, školy, něco, co mě přežije, pro Boha. Hmm. Jo. Ale no, co teďka se vidíme poměrně jako... Ano. Poměrně naživo, no. Nemyslím si, že bych byla úplně jako anarchista, ale fakt si myslím, že by možná nebylo vůbec od věci těm v rámci třeba té politiky. A pozor, to máš třeba sportu, jo, teď ta obří kauza, co je. Protože máš lidi, jako třeba pan Kaderka v tenisu, je šéfem tenisu 27 let. To už je jako chorobný sam od sebe. Prezident téhle země má dvě funkční období a pak konec, šluz. Možná by stálo za to zavést prostě i jakoby v politice nebo v těch vrcholných, řekněme, jako státních funkcích, nebo vlastně pracových příspěvkových, říkáme tomu jakkoliv. No, možná jo, když to je nápad. Můžeš to zkusit prosadit. Přesně. Co je nějaká univerzální poučka, moudro, motto, který jako mentorka a koučka říkáš těm ženám ve vrcholných funkcích? A to mi poradila úžasná kamarádka Martina Březinová. A to je fakt, kdybych měla vybrat jedinou větu, a to třeba když mentoruju nebo koučuju, tak to jsou třeba 10x hodinu a půl lekce, tak je to, že work-life balance v rámci jednoho dne neexistuje. A to je to, s čím my ženy strašně jakoby pracujeme. Pondělí. Takže měla bych být ta skvělá matka, postarat se o ty děti, manželka, pracovník nebo podnikatelka, to je jedno, jo? Věnovat se samozřejmě sobě, meditovat, cvičit, zdravě vařit. A přijde večer, ty nezvládneš ani polovinu těch věcí, máš z toho samozřejmě totální depresi, protože expectations are mother of all fuck ups, ale jediný, kdo od sebe tolik očekává, si ty, že jo? A ona mě naučila, že se mám na to dívat, na ten work-life balance z hlediska třeba týdne. Jo, že já nevím, pondělí, většinou jsou takové hodně pracovní dny, tak hold, nejsem tolik s těma dětma. To jsem jakoby pracovník roku. V úterý, třeba matka roku, nebo říkej, každý si to nazve jako sám pro sebe, ale když to rozprostřeš v rámci toho týdne, tak se to dá zhruba dosáhnout. To je docela dobrý. Jinak se z toho zblázníš ten daný den. A já to mám. Hele, můžeš školit lidi. Moje nejoblíbenější téma je, když jsem, nebo nejoblíbenější jako poznatek je, když třeba školím a dělám ty ženy ve vedení a v první lekci probíháme ten impostor syndrom podvodníka. A je to vždycky první lekce a já nejvíc z těch lidí ho mám já. Jo. A já jim říkám, jak s tím pracovat. Nejoblíbenější ten. No, já říkám, jak s ním mají pracovat, jak se k tomu mají postavit, jaký jsou ty, já nevím, typy, figle. A já sama vevnitř mám pocit, že se skoro zhoroutím, že co když se ukáže, že vlastně nejsem tak dobrá. Jo, a vlastně jo, no. Já se vrátím teďka oklikou na začátek. 10 let ve vedení Lega, 10 let ve vedení Mattelu, teďka teda kandiduješ a máš impostor syndrom. Víš, že... Jo, tak sama jsem to teďka, že ho přiznala. Sama jsem to teď přiznala, ale já si i myslím trošku, že to zaprojede tím, jak my ženy jsme přece jenom vychovaný, že víc o sobě jako pochybujeme, je nám to asi takový jakoby bližší. Pro mě je to hodně i pokora. Víš, v tom, že ten impostor syndrom znamená, že mám pocit, že se mám pořád co učit, takže se snažím víc a líp vstřebávat ty informace kolem sebe a to mi třeba pomáhá na to. Jo, já jsem hodně takový jako studijní typ, já si píšu věci, hodně jsem papírová, snažím se jako nastudovat je do hloubky, abych právě měla pocit, OK, tak teď já to vím. Takže třeba impostor syndrom nemám, co se týče práce, ať už jakoby managementu, vedení lidí a podobně, ale kdykoliv začnu něco nového, což byl třeba ten kurz to ženy ve vedení, tak já to v sobě mám. Mám a tak jak třeba Renata Mrázová právě má letitou zkušenost, říká dámy. Gender, pay gap má různý důvody, ale jeden z toho jsme my sami. Protože přijde chlap na ten pohovor, umí polovinu, ale tváří se, že prostě já to všechno vím a já chci tady, nevím, 200 tisíc. Přijde žena, všechno to umí, zaťuka řekne, nejsem si jistá, jestli umím úplně všechno do hloubky. A tak těch 100, ale kdybyste se neurazili. Jo, že je to hodně i v nás, takže já se snažím pracovat i sama v sobě na tom, a že fakt, že se nemáme za co stydět. A přesně jak ty řekla, dokázali jsme spoustu skvělých věcí.
No, tak pojď teďka překonat svůj imposter. Ano. Pojď se trošku pochválit a řekni mi, proč? Proč si ty sama myslíš, že bys měla být v Evropském parlamentu? Proč? Protože si myslím, že jsem hrozně pracovitý člověk a naprosto jasně chápu rozdíl mezi dělat a udělat. Že umím ty věci vlastně utvořit nebo vytvořit, dovést do konce. Že umím vést lidi, že umím motivovat, že umím strhnout. Vím, jak chutná prohra a jak chutná vítězství a myslím, že to je taky důležitý. Myslím si, že znám tu situaci přesně z momentu, kdy jsi silná i kdy jsi slabá a kdy jsi na dně a umíš se z toho vykopnout nahoru. Myslím si, že přesně vím prakticky, jak spoustu věcí řešit. Léta se pohybuju v evropském prostředí, vím, jak s těmi lidmi jednat, od jazykového vybavení a podobně. A myslím si, že jo, je to možná takový hloupý, ale pořád mám ty ideály a chci ten svět změnit. A myslím si, že když už něčím, tak je můžeš změnit vlastním příkladem. To, jak ty věci děláš. To nebylo vůbec špatný. Děkuju, takže impostor nemusí být. Jo? Máš mé svolení použít to v kampani. Ale děkuju. Lenko, já moc děkuju. Bylo to zajímavé, myslím, že jsme toho probrali spoustu. Je něco, na co jsme nenarazili a je důležitý. To k tomu tématu říct. Ale ani bych u tebe nepředpokládala nic míň než skvělou přípravu, takže myslím, že pokryla všechny ty témata. Děkuji. Tak jsme se tady na závěr hezky pochválili. Ale to je potřeba, víš, jako pochvalu taky ženy potřebujeme. Ženy sobě, přesně. Možná tak. K tobě půjdu na coaching, je to docela dobrý. Každopádně dík moc, přeju hodně štěstí. Pozdravuj Maxíka a kdo to ještě neděláte, tak pro lepší den sledujte Max Million and Me. Děkuju. Díky moc.